Víte, rozpis na celé čtvrtletí je znám vždycky asi měsíc dopředu před tím čtvrtletím a někde tam bylo napsáno, že mám mít příběh. A víte, kdy jsem na to přišel? Včera večer v lůžku. No a teď, co teď? Nicméně už jednou jsem měl připraven takový příběh a tak jsem si ho oprášil. Musím vám říct, že to není můj příběh, že to je vyprávěný jedné slečny a já se vám budu snažit ho interpretovat. Ta dívka vypráví o tom, že její bratr se měl ženit a ona byla určena jako jeho svědek, nebo vybrána. A tomu být svědkem na svatbě patří spousta různých takových povinností a starostí. A jedna z té starostí nebo povinností pro ní bylo, že její bratr říká, hele, vyzvedneš v Brně můj oblek, moje sako, a přivezeš ho do Prahy. Ta dívka tam studovala, týden před svatbou vyzvedla to sako u toho pána, který to šil to na zakázku, šil to několik měsíců, byla to drahá záležitost, v takovém hnědém obalu, vyzvedla sako a nastoupila do autobusu. Víte, co to je autobus ještě? Nastoupila do Flixbusu, to jsou takové zelené autobusy, teď měla ten svůj batoh, tašku a to sako, aby se nepokrčilo, dala tam nahoru. Tam je takový odkladací pult a tam dala to sako. No nicméně byl večer, byla unavená, jela tím autobusem a spoustu starostí. A těsně předtím, než měla vystupovat, jí zazvonil telefon a ozvala se její maminka a teď řešili, jak pojedou na tu svatbu, kdy pojedou, odkud pojedou. Autobus zastavil. Holka vzala své věci, ta dívka vystoupila z autobusu, autobus se zavřel a odjel. A ona ještě teď šla domů, po cestě si potřebovala něco nakoupit, něco zařídit, vstoupit do toho paneláku, nastoupit do výtahu a teď jede tím výtahem a teď zjistila, že jí chybí něco. Co jí chybělo? Sako. Hysterický pláč. Propukla v hysterický pláč. Teď nemám sako, bratr se žení za týden, ten autobus, jestli znáte Flixbus, on zastaví v Praze a jede do Německa a sako není. Teď ta dívka v tom svém zoufalství si před bytem sedla na schody, vytáhla z batohu svůj notebook a teď začala hledat. Brečí, hledá, volá mamince, mami, víš, co se stalo, zapomněla jsem v autobuse sako, já nevím, kde ten autobus je. A teď co teď? A teď v tom hysterickém záchvatu otevře ten notebook a teď hledá stránky toho dopravce, toho Flixbusu, tam najde nějaká dva kontaktní čísla telefonní, volá tam a ta paní jedna, pak i druhá nekompromisní. Fajn, nechala jste, vyplňte žádost a pošlete nám to mailem, my se na to podíváme. No jo, ale já to nezajímá, vyplňte žádost. Teď ta dívka sedí, brečí, rudá, spuchlá, zoufalá, hysterická. Do toho ji volá maminka, ta není schopná slova, co mám dělat. A pak najednou zakřičí na tu mamku do telefonu. Víš co, já tam jedu, na ten Florence. Florence to je to parkoviště, kde ty autobusy parkují, to místo. Bere si batoh, mezi tím už otevřela do bytu, že vzala si jenom batoh. V krátkém rukávě v tričku brutálně lilo. Zima. Ona jenom v tom tričku hop do tramvaje. Říká, já jsem v té tramvaji se držela té tyče a nahlas jsem se modlila, pane Bože, pomoz. Právě celá tramvaj se na mě dívala, všichni se dívali, jak ta zarudlá holka tam řve. Přijela na Florence.
její cesta vedla k tomu okýnku ztráty a nálezy. Ta paní, mezi tím ta vzlikající dívka, tam jí říká, co je, právě uklidněte se, nebojte se, řekněte co a jak. Mezitím ona měla jízdenku na ten autobus, ale online, v mobilu. A ta jízdenka se ztratila už z toho mobilu. A ten Flixbus, to je spousta autobusů zelených, které jezdí po celé Evropě. Který je ten váš autobus? Nicméně, když jí řekla, v kolik hodin odkud, paní našla ten autobus, říká, víte co? Ten autobus ještě stojí na parkovišti, běžte se tam podívat. Dívka běží na to parkoviště, tam je spousta autobusů, teď hledá ty autobusy, postaví se k tomu autobusu, kterým přijela a z dálky jde takový pán a tak se na ní dívá, na tu rudou, ubrečenou holku a ona říká, víte co, ani nedal jí domluvit, co chce, sako, že jo? Jo, no díval jsem se na něho pěkné, slušelo by mi. Otevřel autobus, dal jí sako a dívka přijela se sakem domů. A pořád brečela. Ona říká, ten pláč z toho smutku a z toho zoufalství se změnil v pláč v radosti. Víte, my jako lidé, i vy jako děcka, uděláme spoustu hloupostí. Zapomínáme, nedáváme si pozor, ale víte, jak je Pán Bůh úžasný? Když k němu voláte, když se modlíte a prosíte ho, tak i takové v uvozovkách blbé sako vám pomůže najít. Svatba byla zachráněna, bratr se oženil a sako bylo. Takže poučení z toho, no vemte si z toho, co chcete. A hlavně nezapomínejte věci. A když už něco zapomenete, tak nebuďte zoufalí, ale zkuste se svěřit lidem, Pánu Bohu. A Pán Bůh vám do cesty určitě postaví někoho, kdo vám s tím pomůže. Takže tak asi.